zrovna Donkey Kong. To bylo docela dobrá volba. Ono to vzniklo hlavně kvůli tomu, že jsem nedávno viděl ten dokumentární film King of Kong, což byl ten světový rekord na té arcade mašině, že udělali nějaký rekord 600 000 bodů. A 600 000 je důležité, že původně teda ta hra byla na automatech, ale tam se liší ta verze hodně. Jednak je tady o jeden level méně, jsou tady jenom 3 levely, a je tady snížená obtížnost oproti automatům, a vlastně ta hra se nedá dohrát. Ještě jsem chtěl říct, že obecně, že ta konzola vlastně způsobila to, že hry nevymřely, že po tom videoherní krachu v roce 83, tak Nintendo tohleto přineslo na trh a vlastně se ukázalo, že ty hry můžou žít dál. Takže to je vlastně nejlepší konzola, jaká může být. A jelikož světový rekord je nějaký 600 000 bodů, tak my jsme řekli 100 000, což je teda samozřejmě mnohem méně, ale pro naše účely, abychom to vlastně zkusili překonat, to bude docela myslím. Myslím, že takové malé mistrovství. Ano, malé mistrovství. Dobře. Takže nejdříve si ukážeme, jak vypadá cartridge. To je cartridge, to je to, co obsahuje tu samotnou hru. A jsou tam dokonce asi dvě hry v jednom. My budeme hrát tu základní. Je vlastně první velká hra od Shigeru Miyamoto z roku 81. Tak já prostě jako budu začít hrát. Uvidíme, kam se prostě dostanu a jak to dopadne. Dvě zajímavé věci. Za prvý, na rozdíl od pozdějších her, tak Mario se zabije, když spadne z velké vejšky. Přičemž velká vejška je tady 10 pixelů. To samo o sobě už je problém. A druhý problém, že v tomhle levelu se mění rytmus toho horního skákátka. Druhá věc je, že buď to hraješ jako speedrun, že prostě běžíš do konce a získáš ty body, co máš pravo nahoře, ten bonus. Když získáš bonus, tak máš prostě víc bodů, to je jasný. Ale samozřejmě ty levely tě budou ti potom třeba hrát pomalejc a taktičtějc. Takže druhá možnost, jak získat body, je, že sbíráš ty předměty, anebo že kladívkem vymlátíš příšery. Ale zase, jak jsem to třeba doma trénoval, tak úplně rozumím tomu, proč to ty lidi bavilo prostě, že to je fakt strašně skvělá hra, jako. No, máš co dělat. Je to fuška, to se fakt nezdá, jako, je to těžké jak prase potom. Tady třeba se dá docela hodně bodů nazbírat právě těma plamínkama, protože jeden z nich je za 500. Tohle sice nemůžeš skákat, ale oni ti ošetřují třeba do rány nebo tak.